Zdravím, jelikož se nám tu po vydání posledního videa hromadí zprávy i komentáře s dotazy na blížící se Ethereum hardforky, rozhodli jsme se pro tebe připravit ještě jedno video na tohle téma a hezky ti ujasnit, jak to vlastně bude probíhat. Navíc vyšla ještě spousta dalších zajímavých informací od prohlášení směnáren až po další články od zajímavých influencerů a dalších. Jsem rád, že máš takový zájem o informace a nejsi jedním z těch, kteří je nakoupí kryptoměny v hypu a pak se o svůj kapitál nestaráš. Přesně tak to má totiž vypadat. Na začátek krátké shrnutí, kde nebudu zabíhat do technologií, protože o těch si můžeš více poslechnout právě v dalším videu, které najdeš na našem YouTube kanálu. Jak už jistě víš, v lednu proběhnou hned 3 hardforky Ethereum. Dva z nich jsou forky představující odštěpení nových projektů od Ethereum blockchainu. Ty také zapříčiní vznik 2 nových kryptoměn, Ethereum Classic Vision a Ethereum Nova. Poslední je pak plánovaný update Ethereum blockchainu s názvem Constantinople Hardfork. A teď jednotlivě. Jako první proběhne 11. ledna Ethereum Classic Vision Hardfork, který vyústí ve vznik nové kryptoměny se zkratkou ETCV. Ten vypadá na první pohled zajímavě a ve svém propagačním článku zapříčinil dokonce poměrně zajímavý ohlas komunity. I zde ale máme obavy, a to docela značné, že se jedná o skem. Proč? Za prvé jsou informace na jejich stránkách poměrně nejasné. Za druhé, nedali vědět žádné směnárně s prosbou o podporu tohoto hardforku. Za třetí, je téměř nemožné si zjistit, kdo za projektem vlastně stojí. A nakonec, pravděpodobně bude nutné, aby zadal privátní klíč od své peněženky do jejich peněženky nové, aby ti připsali právě nové ETCV mince. Pokud by se však nejednalo o skem, mám pro tebe návod, jak se forku účastnit, a to úplně bez rizika. Jak? Založ si novou peněženku, kde budeš zítra, tedy 11.1., držet veškeré své Ethereum. Hned druhý den si z této peněženky Ethereum vyber a pak můžeš privátní klíč od této peněženky využít k požádání o připsání ETCV tokenu na peněženku jejich. Pokud se o skem nejedná, snapshot blockchainu Ethereum by měl proběhnout už 11. ledna a tak by nemělo záležet na tom, jestli na té peněžence držíš Ethereum i později. Druhým forkem je Ethereum Nova a zde, pokud se nejedná o skem, tak vývojáři opravdu něco nezvládli. Už v minulém videu jsem tě upozorňoval na to, že je jejich tým falešný a využívá fotek z fotobanky. Také na jejich webu najdeš miliony překlepů, fádní vizi, nepravé informace o směnárnách a spoustu dalších červených vlajek. U tohoto forku je pak snad každý kryptonačenec přesvědčený o tom, že se bude jednat o skem. Proto ti doporučujeme se jej neúčastnit vůbec a ani jim zbytečně nepřilákávat další prokliky. A hlavně v žádném případě, pokud se tedy sám svým researchem nepřesvědčíš jinak, neposílej žádné Ethereum na jejich adresu a ani jim neposkytuj privátní klíč ke své peněžence, i kdyby si na něj měl držet ten úplné minimum kryptoměn. Posledním forkem je pak Ethereum Constantinople Hardfork, což je oficiální update blockchainu Ethereum a ten přinese spoustu nových zajímavých vylepšení. U toho vůbec nemusíš mít strach, protože ji podporují snad úplně všechny významné směnárny a peněženky, jak se můžeš podívat třeba zde, tedy Binance, KuCoin, Huobi, OKEx a další. Podporu oznámili pro příklad, kdyby při forku vznikla nová kryptoměna, která by stále fungovala na nevylepšeném blockchainu Ethereum. To však ale ani neočekáváme a myslíme si, že se těžaři hodně rychle adaptují. V období forku pak pravděpodobně můžeš očekávat zvýšenou volatilitu na Ethereum. Děkuji ti za pozornost a držím ti palce, aby si veškeré události okolo forku Ethereum úspěšně zvládl.